Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Po dobytí Firusu nás čeká Alhaik, což je... trošku problém, protože se tady... Baron Křižák rozhodl, že se zakempí v Alhaiku. A Alhaik není úplně slabé sídlo. A celkem mě to... vadí. Proto jsem chtěl jet prve sem a dobít tyhle ty malý území, abychom zničili všechny jeho ostatní sídla a to si nechali nakonec. Problém je ale, že by nám pak šel tady Firus s velkou armádou a to by nebylo dobré. My si zkusíme posunout asi pravděpodobně někam sem. Prvé teda. Jestli tam vůbec dojedeme. Jo, nedojedeme. Jak to, že vod má větší pohyb než ona? Ne, nemá. Aha, ona má ještě mnohem větší. Jsem říkal, proč to končí tady? Ne, ona to končí tady. Kolik oni mají na tohle? Nic, ok. Pojďme na 50%. Jsem lec. Dobrá. Zakempěte, vylečte, pokuste se. To je jedna věc zde. Druhá věc je trošku už problémovější. A to, že máme setkání s novou frakcí. Korzáři dračí ohřebené. Proč je to? Protože je to další odrhovačka. A my jsme s tím automaticky ve válce. Tož znamená, a navíc je to elf s úrovní 30. Obávám se, že tady ten elf nám zautočí na Brione, vzhledem toho, že jsme přišli o zdejší posádku. Tak to nebude úplně příjemné. Ari Reynor se tam vydá, pravděpodobně nevydá, protože já mám takovej nápad prohodit sama. A Reynora. Respektive ty slabší jednotky nechat Reynorovi, který se usadí v hřbitovu, Galeon, a ty silné jednotky dát Samovi. S tím, že v Bilbali třeba naverbujeme další armádu, která bude tvořena, řekněme, nějakým tím kanon fodrem, těma živýma štítama. No. Zde máme Charlie Topiče. Charlie. Není tady nějaký poklad? Já myslím, že tady poklad... Asi teďka pletu, jestli tady byl poklad v rámci toho předchozího hraní nebo tohodle. Je tady. Tahle ústa možná nemají jazyk a rty, ale přesto se nikdy nezavřou, protože jejich žízeň lze jen málo kdy uhasit. Tahle ústa možná nemají jazyk a rty, ok, takže to nejsou ústa. V pravém slova smyslu. Ale přesto se nikdy nezavřou, takže to je nějaká děura, protože jejich žízeň lze jen málo kdy uhasit. On je to tady někde. Tady takhle ještě níž, takže pojďme víc na jich. Teoreticky. Možná. No, je to docela vysoko. Zkusíme to. Možná to bude nějaký jezírko, nějaký vodopád, něco v tomhle smyslu. Uvidíme. Teď nevím teda, jestli s Reynorem... No asi s ním pojedeme normálně na moře. Ale horší je tenhle ten Yoda. A ten by na mě tady neměl dosáhnout. Nope. Takže pojedeme sem. Oni občas rádi zautočí jen tak pro nic za nic. Dobrá. Jo, to je všechno. Jop. Si tak říkám, že tahle kampaň v podstatě... Bilbali. Na Bilbali tady útočí. Tahle kampaň v podstatě je jenom... By stačilo teoreticky to hrát ve stylu zaber tohle, to co jsem zabral já. Tak můžeš vybudovat dostatečně silnou armádu a čekat.
Dokud nezískáte takovou proslulost, protože ona vám stoupá a hlavně občas porazíte nějakého toho piráta tady na moři, což je jednoduchý, tak čekat, než vám přibude ta proslulost a porazit ty proslulý piráty a čau. To je docela... nuda? Bilbali má obranu. Jakou stakous? Teď je otázka. Co udělat s Bilbali? On tam nedojede. Bych ho tam nasadil. Teď je otázka, co udělat s Bilbali. Má cenu tady třeba dát piráta. Nějakýho v rychlosti. A ještě mu naverbovat nějaké jednotky v rychlosti. Jediný, co můžeme, tak je... A já myslím, že to za to stojí. Udělat co největší ztráty, dobrá. Je asi jedno, co to bude za joudu. Možná klidně toho s nejmenší... No, zase, on možná uteče, nebo to bude obléhat, možná nám zůstane... Richard Slaný Výtrysk. Kdybych se moc nechlubil. Co máš? Věrnost zvyšuje verbováním a boje s ostatními pirátskými... To je dobrý, ale... Tak. Běž dovnitř, výborně. Pohyb teďka nebudeš potřebovat a budeš potřebovat zombie plavčíky, takže takhle. My můžeme udělat leda tohlensto. Tak, naverbovat. To je jediné, co v podstatě můžeme udělat, protože normální... ještě můžeme udělat tohlensto. Tak, normální verbování nestihneme. By nás začal obléhat nebo něco. Tak, a tenhle se přiblížil nebezpečně, což mě docela jako... Počkej. Zkusíme se dostat semhle. Tak. A ty máš ještě... Líp půstěžeň. Bonus proti pěchotě. Tak, vyměníme si nějaké jednotky. Což znamená, samíku, ty dáš pryč pěchotu. No, zase říkám, že ne všechno, že jo? Protože pak by neměl pěchotu. Protože on nemá moc pěchoty. Mm-hmm. Co si necháme? Svobodnou kumpanii, nebo... No takhle, uděláme to takhle. Bum, bum, bum. Ty jdi dolů, ty jdi nahoru. Problém je ale, že sama má docela dobrou armádu už. To je docela problém. Dát mu prostě další super jednotky místo toho? Já vím, prašiví psi, ale prašiví psi jsou dobří. Tohle dáme pryč. A dáme místo toho Prometeany. Zase se mi fakt nechce zbavovat té pěchoty. Úplně. Abych pravdu řekl. Takže to možná necháme takhle. Možná to necháme takhle a... Rainor pak pojede do Hřbitova Galeon. Hřbitov Galeon, můžeme něco stavět, má to cenu teďka něco stavět, šetříme. Nevím, jak to tamhle dopadne. A jo, zde se nic neděje, žádná armáda nepřispěchala na pomoc. Tady možná mají příliš mnoho své práce s Tomb Kings. Dobrá. Hele, tady je... Počkej. Ne, to je jenom vodopád. Okay. Něco třeba, co připomíná ústa? Uvidíme. Může být i klidně tohle.
Je to v téhle oblasti, ono je to spíš tady. Si podíváme na tuhle stu. A ono je to celkově tady. To může být kdekoliv. Vlastně tady. To může být i tenhle ostrov mimochodem. Ten je taky zahrnut. Zahrnuto je docela dost, ty bláho. Kurňa, to je docela velký. Budem zkoušet tyhle... Bězírka, to vypadá tak jako... Dobrá. No, tak tady je nějak přepirátováno. 1, 2, 3. Tohle se blíží sem. To snad uděláme co největší ztráty. Tohle to doufejme, že nepadne. Pojďme se ještě podívat v rychlosti na diplomaci, protože to by se mi docela líbilo se tady... Oni prostě nechtějí obchodovat. Najednou chceš? Výborně, bereme. Upíří hrabata, prosím, obchodní. Neva, ok, tak jo, ano. Ask him ještě, kůt rozkoší. Tak dobře, tak aspoň dohodu. Výborně, a teďka obchodní? Tak prej ne. tak uvidíme. Dobrá, nějak jsme pokročili, něco jsme uzavřeli. Jo, tady to bude zajímavé. Co udělat tohle s tom? Já jsem právě nevěděl, jestli půjdou na naše území nebo ne. A to bude hnusná. To bude hnusná armáda. Uvidíme. To rozhodně to asi neubráníme. Ano, sídlo je obléháno. Vyvinuli jsme novou technologii, to je krásné. To není nová technologie. My máme jenom na třetí úrovni. Tady to je zaostalý, to je škoda. Konvertité úroveň při navrbování plus 5. To je super, hele. To je hrdina, sakra. Proč jsem myslel, že jsou to jednotky? Nevím, ale nejsou. Jasně. Šlechtic při navrbování. Možná jsem měl dát tohle z toho. To je možná fakt, já jsem možná měl dát. To byla chyba. Mm-hmm. A já jsem měl navrbovat nějakého tohle šlechtice. A tím pádem přijít o tu proslulost, abychom nepředehnali tohle vlnobíce. A mohli si ještě v klidu dělat, co jsme chtěli. Jo, to je to, to, oh, to jsem měl. Ajajaj. Co tady dáme? Odolnost proti střelám, fyzická odolnost, co máme tady, růst provincií, náklady na verbování šlechtice, střelivo, minomet, munice, to nám nikdy nedochází úplně. Máme tohle z toho. Pak budeme muset řešit ty stoupence, ty jsem vynechával, protože mě to nebaví to přeorganizovávat, vyměňovat, hledat, co je lepší, co je... Dobrá, ten na nás útočí. On má ty lítající střelce vlastně. Proč má? On má kombinaci vznešených elfů a lesních elfů, to je zrada. Já myslím, že bude mít jenom vznešený elfy. A on má i lesní elfy a ty lítající potvory. To není dobrý. Takže jo, samíku. Teď jak to udělat? Teď je otázka, jak to udělat. Jestli jet po moři. Takhle, jestli bude fungovat tohle, jet po moři. Třeba sem. A pak se vylodit tady u toho města. Protože kdybychom byli na moři u toho města, tak se nebudeme počítat do obrany. Ale když se vylodíme, tady třeba někde, nebo kousíček, tak už bychom se měli počítat do obrany. Tak to by mělo být v pohodě. A nebo v případě, kdyby zautočil na sama, tak by město se mělo počítat do obrany. A nebo jestli jet po souši, což by trvalo strašně dlouho. A to na nás může zaútočit. Tady evidentně nemá. Tady by se musel prvé dostat na moře, tak to nám nahraje jedno kolo navíc v podstatě. Dobrá, my pojedeme mořem asi. Pojedeme sem. Tak a s tebou. Hele, kam jedete, pánové? Zpátky rychle, dělej.
To je takový... to chce každý normálně. Tak. Oh, shit. On tady má druhou armádu. To není dobré. Araneso, jsi už hotová? No, skoro. Do you take me for a char? Jo, to je docela blbé, protože on se může... On se může úplně easy peasy vylodit. Zde. A zaujmout obranou pozici. Když to budeme obléhat, tak on tam přijede, oni na nás zaútočej. A to nebude dobré. yikes. Co je vyprovokovat prostě? Co je v oběd? Ať si tam kempěj. Jo. Vy jste si tam kempit, mě to jedno, já tady mám Martek. ten dobijeme i bez obléhání, úplně easy peasy. Wait, what? Jenom voda nemá přepad, to je zrada. To je... Není fér. Tak, zkusme udělat výkop tady, což bude asi pravděpodobně úplně nesmysl, ale samozřejmě. Takže to bude někde jinde. Zkusme to tady prvé ještě prozkoumat. Protože ono je dost pravděpodobně, že to může vznikat někde jinde. Hele, vzpoura. A uvidíme. Co ještě postavíme? Zde, tohle, chceme? Pravděpodobně jo, protože budeme mít posádku. Yikes. Jdeme na to. Teď si musíme jenom vybrat, jestli posílíme čelní linii, anebo posílíme střelce, střeleckou pěchotu. No, vzhledem tomu, že jich moc nemám a moc na ní nehraju. Což je asi to spousta lidem trhá vlasy, ale mě to žíly fakt netrhá. Posílíme čelní linii, protože toho máme víc. Tady evidentně nedošlo k žádnému posunu. Musíme přepnout na tohle postavení. A musíme zajet jakoby... sem. On by se měl vylodit. Tak, výborně. Tím pádem bychom měli být součástí toho sídla. A tím pádem tady tenhle týpek, který ztrácí spousta jednotek kvůli našemu obřadu, nebo díky našemu obřadu, tak je teďka v ouskejch. Tak, tady těhle piráti mě začínají jako docela silně znervozňovat, pánové. Jestli mi zautočíte... vyloď se, hele. Vyloď se. Tak, jo, oni dobili Firus, ok. V pořádku. Na mě tady zkoušeli nějakou akci. Ship-shaped. Zkoušeli tady na mě nějakou akci, to se mi úplně nepodařilo. Pojďme Martek dobít. Otázka, jestli to chceme plenit, anebo rovnou srovnávat se zemí. Pojďme to rovnou plenit, teda prvé plenit. Ať z toho taky něco máme. Což je docela podstatný za piráty asi, že? Plenit tyhle věci, tak. Tenhle nám aspoň lehce vylevluje. Co ty máš? Ty máš hodně ty plavčíky, takže... PT. To je poslední vodík, PT? Nebo ještě ne, nebo 40 maj, nebo 30 maj, myslím, že mají 30, to ještě to vypadá, že to sbírá, 40? Co jsme měli rozjetý, opice s prachem, snížení doby nabíjení, jo, dobrá. Tak, to by bylo zde, proč mi to nenabídlo tebe, to teda nevím, ale budíš. Tak, pojďme se podívat dolů. Ještě, jestli tady něco není. Na jihu. Tak, peníze nějaké máme. To znamená, abychom si mohli dovolit klidně i něco postavit. Asi. Skaven Blight. Ten je zabitej normálně tady. Úplně totálně ten přebytek obyvatelstva. To budeme stavět příští kolo. Ne, za tři kolo. Miragliano, Sartosa... Kolik to stojí? To je 7,5, to je drahý. Co zde?
Já se obávám totiž, že když tohle zvednu, tak se tady navýší ještě ta nákaza. A já to úplně teďka nechci provokovat. Pojďme diplomaci se podívat. Stavit nic nebudeme, šetříme. Upíří pobřeží, to se mu nelíbilo, že jsme udělali smlouvu s útonoucem, no to je jasný. Ale zlepšují se nám vztahy. Trošku. Oni jsou z toho jen tak jako lehce znervóznili z toho, řekněme. Lesní elfy, s nima válku nevedeme. To je zajímavé. Jak to že ne? S Bretoncema jenom vlastně, co? Jak pak vás máme, Frantíci? Tady, aha. S váma válku vedeme. Jo, oni zase vedou válku se s nima elfama. Proto se máme, proto najednou máme tak dobrý vztahy. Že jo? Ne, kvůli tomu ne. OK. Jo, ne, máme. Válka proti Bretonii, nájezdy na Bretonii. OK, dobře. To je v pořádku. Bretonci nám můžou nějakým způsobem uškodit, síla 17. Oni mají sídel 12, ty kráso, to je masakr. Kolik má říše? Schválně, kolik má říše? 16, OK. A trpaslíci jsou mimochodem nejsilnější a ty mají 32 sídel. Are you fucking kidding me? Oh my god. OK. Jo, tady asi nic nenajdeme. Upíři hřebata asi stále nebudou chtít obchodovat, že? Jasný. A ještě co jsme to tam měli druhýho? Nějakýho kulta. Marathi will listen to your plea. I think not. No, prej budou listen a prej... Mother of this, your timing is poor. Fine. Výborně. Very well. Výborně. Čivule, obchodujeme. Obchodujeme! You'll be on your way. Haha, Baron Křižák chce mírovou smlouvu a ještě po mně chce peníze. No tak, tak jo, tak to určitě. Já vím, co pro tebe mám, kamaráde. Oh. Shite. On uspěl s útokem na jednotky? Děláš si ze mě srandu. What? Robin nám povýšil. Síla zbraně. Kdo je z našich nejschopnějším agentem? Ty? My tady chvilku asi pobydeme. Možná... Jak je na tom? Hradby asi... Nehradby, že? Rozbité a... Aranese se může v klidu doplňovat, protože má největší ztráty a Benjamin by tohle mohl dobít, ne? Co? Jasně. Počkej, on jí zabral taky. No, vlastně on tam je taky. Jo. Není na to, když se omylem překliknete a místo automatický bitvy dáte hrát to manuálně. Skvěle. A strávíte tak minimálně 5 minut na loading screenu. No, aspoň máme bitvu beze ztrát. O nikoho jsme nepřišli. A srovnáme to se zemí. Tak, výborně. Dobrá. Tak. Ach jo, PT. Kde je tady nejsilnější? Level 2, level 10. Zkus zabít toho level 10. Můžeš? 75%. Neúspěch, tak to je skvělý. Ty můžeš, ty máš, ty nemáš, co? To je blbé. Shite. Dobrá. Pohybovat už se nemůžeš. Uděláme takhle. Sam velrybí návnada. Tady se nic nestalo. Oni mají stále ztráty. Oni mají draka do prkínka. Velký dráček. A ještě jsou tady bretonští kupci do toho. To není dobré. To bude hodně... to bude hodně blbé, sakra, že se tady... Ne... nemůžu, sakra. Nemůžu předávat jednotky. Já myslel, že uděláme
že mu dám nějaký jednotky. Zaverbuju, tady těch pět. A prohodíme si to zase. Sakra. Je to skvělý plán. Má jenom drobný nedostatek. Nejde provést. jo, ale má poměrně pocuchané ty regimenty, tak to bychom... no tak jo, tak jdeme na to, no. dva draky. Ajajaj. Ale máme slušnou armádu. Jdeme, pojďme na to, pojďme. Avast! Geronimo! Alonzi! Cokoliv, jdeme na to. Zkusme štěstí, 19 se mi nezdá. No, tak jo, tak dáme 20. To je lepší. Dajme rozvěstěvání. Dobrá. Okay, jak to tady vypadá? On má jeden šípomet. Kde ho máš? A nevidíme, někde schovaný. Jeden šípomet. A docela dost střeleckých regimentů. Má tady, když nepočítáme ty dva letecký, což je docela hnus, tak má asi 4 regimenty námořní pěchoty tady, nebo stráže námořní. A pak tam má 2 další střelecký regimenty, ještě 6 střeleckých regimentů. A to se budou muset postarat naše moždíře pravděpodobně. Odkud nám přichází posily, jedna odsud a druhá nevíme, anebo taky odsud, je těžko říct. A otázka je, to je všechno výhoda proti pěchotě, to je zbroj prodážející, zbuzuje hrůzu, útoky okouzlením, zbroj prodážející zbroj, otázka co pošleme na draka. Co je otázka? A hlavně, jak zabijeme ty lítající šmejdy. Protože... Střelce by to chtěl. Si nějak poradíme. Myslím, že v posilách budou nějací. Nějaká přemýšlím, jestli... Pesánky bychom určitě chtěli dát někam dopryč. Ale kam? Tady není úplně kam. Možná sem. Tady se vlezou. Tam zautočí hnedka na ten šípomet. Tak, výborně, protože ten je docela nebezpečný. My... teď je otázka, jestli když se schováme takhle, jestli budeme vidět i ty nepřátelé. Teoreticky možná díky těm psům bychom mohli. Teoreticky bychom mohli... Já tady můžu nechat ty jedny sirény. A... to by šlo. Free company! Vy jste se mohli... seřadit. To je takový kopec. Nás neuviděj, tady poběžej a... budou si myslet, kde jsou? My nevíme, tady nejsou. A pak jdou... Mel Gibson! Američani! No, pokud jste neviděli Patriota, tak to tak vtipný není. A to možná není vtipný, ani když jste ho viděli, ale... Budíš. A jo. Co jsme to tam dali? Jo, ty Prometeány. Tak uvidíme. Uvidíme, jaký máme dostřel. Dostřel máme takovej. Posily dorazily. Jasně, všechny z jednoho místa, výborně. Tady nám přijde hodně pěchoty, takže... Pojďme. Oni nebudou chtít za náma jít, což bude asi trošku problém. A... možná to bude chtít trošku přesvědčování. A... jaký máme dostřel?
slabý. Dobrá, pánové, přesuňte se sem a nakuste jim tam pár hezkých dělbuchů, tak. Střelecké jednotky bych to chtěl možná rozmístit tak nějak jako všude. Všude. Abychom je měli. A... Mohli střílet, že? To je výborná funkce střeleckých jednotek, střelba. A jo, my máme, to jsou pouze dva naše moždíře, což je docela slabota. Je vyprovokujeme, jasně, mohli bychom zaútočit. Já vím, že to furt hraju takhle, ale prostě je to takový nejefektivnější asi. Než útočit proti šesti regimentům elfů, vznešených a lesních střeleckých jednotek, to je opravdu ne úplně něco, co chcete dělat. Mám já všechno dřevcový, já mám dva dřevcový zbraně, okej. Okay. A... raději budu, když přijdou oni za mnou, protože to je prostě snazší v tomhle ohledu. Možná běžte dál ještě o něco. Tak, bohužel nemáme žádný kanonády nebo něco. Zastíneme aspoň rozmístit všechny jednotky. Tak. Jo, až na to, že ten jejich šípomet má dosah stejný. Ale on je tady, ten parchant. OK. Dobrá, už se dali do pohybu. Pojďte zpět. Takže... To by teoreticky to postavení nám možná mohlo hrát i do karet. Jo. Ty tady dostanou lehce na frak. To nevadí, my je můžeme nalákat tímhle směrem a tady potkají truchlivý děsi. Musíme počkat, protože oni mají jezdectvo a to by dohnalo ty prašivý psy určitě úplně easy peasy. Vy už se zastavte a palte na střelce. Tak. Už můžeme. Odhalili nám je. Jdeme. Jsem měl možná pohnout dřív, protože oni jsou pomalejší. Ne možná, ale určitě. Zautočte na ně. Co se děje tady? Tady je drak. Na ně. Na ně, ten drak na nás bude střílet, to je hnus. A Gčko vpřed. Palte na střelecké jednotky. Pauza, protože potřebuju zjistit, co se tady děje, sakra. Tak a jo, ty bys tam mohl zajet taky a trošku si s tím pohrát, i když on je 30, to je docela problém, ale... by si mohl zvládnout, musíme využít každou střeleckou jednotku, ty pal na toho parchanta lítajícího. Vy máte dobrou účinnost proti pěchotě, tak pojďte zkusit jít sem. Pesánci zautočili na šípomet, to je krásný, sirény se přesunou sem. No, spíš bychom mohli udělat takhle, obchvat. A vy byste se mohli přesunout sem. Tak, vypalte.
Jap, utečte, utečte. No a ty by si tam mohl na toho hrdinu taky vrhnout. Teď jdete hezky na férovku 2 na 1. A tady to všechno bojuje, útočí, zápasí. Kromě těch našich truchlivých, teda těch oživených, jak se jmenujou? Navouklí mrtvoli, sakra. A jop, přesuňte okamžitě, přesuňte. A to šmejda dra... A on... Fake landing. A... Boom. Počkej, ty máš ještě kouzlo, ty můžeš podpořit aspekt víření, zbuzovat hrůzu. A tady to potřebujeme trošku podpořit. A tady je to docela blbé, Ty zautoč na toho draka okamžitě. Tady máme poměrně sílu, ty střelecké jednotky mě tady docela vyvádějí z míry. Sirény, vy se vraťte zpět, vy to vezměte třeba tudy má. Wait, what? Jo, truchlivý děsové, okej. A vy to můžete vzít třeba. Vy jste na tom nějak truchlivý děsové? Vy jste na tom úplně dobře? Vy jste na tom úplně luxusně? Pojďte sem. Tak a vy byste mohli jít třeba sem a zautočit na tohle. Tak. Vy byste mohli jít sem a sem. Proto jsem a zautočí na tohle. Já tady jste plonkový. Tak, máme střelecké jednotky. Ten drak si sedl, výborně. To znamená, že vy nebudete střílet na draka, vy budete střílet na tyhle šmejdy. Pojďte. A vy se vrhnete na toho draka hezky čelně, vy zautočíte na tohle, vy pojďte na draka, zombíci taky si jednou prohlídnete něco jiného než pěchotu, nebo svý vlastní mrtvoli. Pal, tady jsme to zvládli, to je easy, noise, zajďte jim dozad. Zautočte na ně. Jop, teď jdi dopryč. Samozřejmě jsem teda zase úplně něco jiného. Jak jinak. On je třicítkovej ten jejich hrdina, takže není se čemu divit. Au. Zpět. Palte na toho draka, sakra. Vy děláte co tady? Vy neděláte vůbec nic. To se mi nelíbí. Vy taky neděláte vůbec nic. Sem okamžitě. Ten drak je hnusnej. Skřípněte tady tu pěchotu, skřípněte ji. Na ty jezdce, pozor, na ty jezdce. Výborně, vítězství. Doražte ty draky, doražte toho hrdinu. A vy zastavit. Drak zabit, výborně. Pal, zabte hrdinu. Sejměte tohle. Ty nedoženeme, oni jsou rychlejší než my. Nevadí, to hrdinu bychom mohli ale dohnat. Chiron vlnoběc. Ten zemře. Bude jeho poslední den. Truchlivý děsové se o to postarejí. Jop. Krásná bitva. V druhé fázi trošku chaos. Ale to se dá očekávat. No ano, síla. Elfských jednotek, hlavně těch střelců teda, těch draků, ty krásu, ty draci, ty draci nám teda dali pěkně. A ta pěchota jejich, že jak oni se jmenujou, stříbrný lvi nebo něco takového. Ty nám zavařili, jízda ani ne, hele, jízda ani ne.
Ani ty jestřábí letci nám úplně tolik nedali. Ale ty tanečníci, což je mimochodem temných elfů jednotka, lesních elfů jednotka, znešených elfů jednotka. Tady jsou taky temní elfové. Ne, to jsou znešený elfové. Jo, takže hezká směska. No, tahle pěchota. Ne, to jsou šermíři, hetovi šermíři. Totální masakr nám udělali v řadách. A draci, no. Jízda ani ne, šípomet ani ne. Já bych mu rád dal věrnost. 2200 hezky, ale my budeme mít teďka prachy splenění bretonských sídel. Takže já mu spíš dám věrnost, to se bude hodit. Doplnění jednotek je fajn, ale věrnost je věrnost. Bylo to zničeno? Its strength coupled with the first will strike a mighty blow. Yet to summon the merworm, a third must be first discovered. Okay. Nebyla zničena armáda, ale to nevadí. Máme další odrhovačku, plus 30 obrana z blízka, plus 30 schopnost dobíjení. Je vtipný, jak kolik je tady? 107? Oni mají 90, co? Jo. Je vtipný, jak vlastně všechny bonusy máme do střelby a tohodle a já přitom na ty střelské jednotky skoro nehraju. Počkej, protože se podíváme, jak to, jo, bychom mohli dát asi, možná i automaticky, co? Asi jo. Pro jistotu, protože tohle se bojím. Cool. Další věrnost. Ale to dostane, to nedostane. Jo, dostal to sám. Okay. Vlastně když útočil sám. Jsem myslel, že útočil Výtrysk. Výtrysk neútočil, útočil sám. To jsem nechtěl, ale to nevadí, dáme to sem, tak, děkuji ti. Sam má taky bodíky nějaký, tdd, tadada. Žář, pytlák, Co to je? Příjmy z nájezdu, pohybový dosah. On bude takový policajt tady místní, takže bude, by bylo dobrý, kdyby měl dobrý dosah všude možně. To se mi docela líbí, jako, že bude rychlej, že bude moct se dostat kamkoliv rychle. Jo, to se mi líbí u něj. Tak a... Jo, on má rovnou dva levely, pane expert. A chtěl by to taky trošku podpořit teďka jeho. Upřímně. I když tohle je hezký, takže to hledáme. Na té dvojce teprve to začne být zajímavý pro ty jednotky. A pojď zpátky, podá tohle. Vy se vylečte taky. Výborně, to bylo krásný. Charlie Topič hledá ústa. No, projdeme to tady celý a uvidíme, jestli tady něco nenajdeme. Hele, možná, že by? Těžko říct. Může být. Kdo dál? Ty sem. Okamžitě. Tak. Zalez tam, kamaráde. Peníze máme, můžeme dát tohle. Tady bychom měli... Ne. Kde? Ještě nikde. To je kolo? Jedno? Dvě kola. OK, dvě kola zde. Tady nic, tady jsme to dobili, tam to zabrali, dobrá a... Aha, Benjamin Drury může jít do úřadu vlády. Poslední věc ještě, kterou dneska uděláme, je, že rozhodneme, do jakého úřadu, kam můžeš jít. Můžeš jít do tělen z těch už, dobrá. Pojbyl dosah kampaní, to je hezké, dohled v kampani je hezké, příjmy z budovce na obřadu, náklady na verbování jednotek, jasně udržování pro raubíře, to nemáme úplně, zranění způsobené střelbou, co ty máš? Růst na pirátské lodi, náklady na stavbu pro všechny budovy provincii, rychlost výzkumu, to je fajn, asi taková ekonomická podpora. Velení, rychlost doplňování ztrát, armáda, šlechtice,
A ah, to je jenom pro něj, jako jo, ok. To je, já bych chtěl něco jako víc provinčního, co kdo tady může být, požadovaná úroveň 10, šajt. Ah, tohle je asi dobrý, ale to je všechno armáda šlechtice, já chci pro celou frakci všechno. Ah. Počkej, ty máš, Benjamin má docela dost zombie plavčíků, ne? Tak se přechni. Docela dost. Docela dost. To by mu mohlo asi docela sedět, takže jo, to dáme tobě. OK, výborně, dosazen. Ještě si někdo může hejbat? Ne, Lee plus těžení má zase bodík. To je krásný, Lee, pojď, dáme tohle. A to je všechno pro dnešek. To je všechno pro dnešek, pro tohle kolo. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali. Hele, Samu může ještě sejmout toho kupce. Výborně. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.